Určitě hrozně důležitý zápas, jsem rád, že jsme to zvládli, atmosféra byla fantastická, takže myslím si, že jsme si zatím celý zápas šli a že jsme se toho sloužili. Tak samozřejmě, že člověk takhle, my jsme se snažili prostě na to moc nemyslet a prostě tlačit to všechno do brány. Věřili jsme, že to zlomíme, nakonec jsme to zlomili, neuznalo se to, tak jsme se snažili dál a myslím si, že ať to dopadlo, prostě jsme vyhráli a tady důležitý. Tak my jsme věděli, že oni hrozí hlavně z protiútoků, na to jsme se snažili dávat pozor, myslím, že jsme toho moc nedali, ale hrozně těžký, urputný zápas a jsem rád, že jsme zvládli. Nic, rozhodlo to, že dosti byl fantastický, kluci dali góly a k tomu jsem moc nedá co říct, kluci byli hrozně šikovní, takže paráda. Nevím, podíváme se na to, zítra si jdeme zápas od zápasu, těžko, dá se říct, že se dá hrát prostě tady s každým a já věřím, že budeme lepší.